Já vím, no ale to nenajde lepší dneska. On je to, já myslím, že je to dneska trošku jiný, protože dneska zpívá kde kdo a tu příležitost natočit si klip, natočit si písničku, to má taky kde kdo. To za vás kdysi tak jednoduchý nebylo? Určitě ne, ale zase jsme točili takovou spoustu písniček a taková spousta se jich vysílala v rádiu, no, že měli možnost se stát šlágrem. Ano, že si a to lidi... je asi to důležitý. No tak my jsme se taky trošku vhli na cizojazyční písničky, že? Protože jsme byli vyhladovělí nejdřív. Tak. Tady leta se hrály jenom české písničky. To bylo pro zpěváky vlastně dobrý období. Nejen pro zpěváky, já si myslím, že 60. leta bylo hrozně tvůrčí období. To bylo, to je pravda. No ale když se na to podíváte zpětně, tak dneska myslíte, že byste to měla těžší? Já strašně nemám ráda, co by kdyby. Jo, co by kdyby, to chápu. No ale máte takový nějaký tam dvě, tři, tři neobyčejní? Maluju zase obrázky. Maluju zase obrázky, no to byl velehit. No, vy jste... Rybičko zlatá, přeju si. Ale vy jste vždycky měla takový, bych řekl, svůj styl i žánr trošku, že jste nebyla tak úplně pop, že jste ale nebyla zase big beat, bylo to tak na rozhraní, někdy trošku sem, někdy trošku tam. Byl to koncept nebo to tak vzniklo přirozeně? Přirozeně, protože já jsem ve chvíli, kdy mi bylo asi takových 19-20 let, tak jsem natáčela písničky o nešťastných láskách, ke kterým jsem si texty psala sama. A ti pánové, nebo ta dramaturgie v rozhlase ostravském říkali, ona nemůže zpívat takové písničky, protože to nemohla zažít. Mm-hmm. No a mohla. Mohla? Nemusela zažít, ale mohla zpívat. No a to zažilo, zase jsem o tom nemohl stočit písničky. No. A škoda. Velká škoda. No ale na druhou stranu, no ale zrušili koncerty jako na další den už třeba, nebo tak? No, tam příští den nebyl koncert, ale měl jsem natáčení a to taky odpadlo. Taky. Mm-hmm. No tak to bylo, no, ono to vlastně už naštěstí nebylo tak dlouho do pádu komunismu a pak zase už jste zpívala na Václaváku. To je pravda. Bylo krásný. Za velkých oslav. To nádherný. A jak vy se na to díváte? On je to velký problém, protože u lidí, jako jste, vy si lidi myslíte, že jste se žili výborně v socialismu, takže nemáte, proč byste na něj mohli nadávat. Tak co byste na to řekla? Ve chvíli, kdy vás chtěli a chtěli vás v zahraničí, tak jste mohli vycestovat. Pakliže vás ovšem chtěli. Takže ve chvíli, kdy někdo řekne, že nemohl, tak je to proto, že ho třeba nechtěli. Ve chvíli, kdy jsem ale vycestovala do Německa západního třeba, tak jsem musela jet na měsíc do Ruska. Jako proti Měla jsem jít na 6 týdnů, ale protože jsem byla nemocná osoba, tak jsem si přinesla potvrzení, že nemůžu jet na díl než na měsíc. To bylo fajn. No a takže já jsem jezdila každý rok na měsíc do Ruska a musím říct, že ruské publikum bylo taky výborné. No publikum jo, ne, ale lidi řeknou, tak vy jste se měla dobře, vy jste nemohla poznat na tom socialismu nic z té podstaty, protože jste byla úspěšná. A když vlastně... já mám ráda svobodu. Máte ráda svobodu. Mm-hmm. Tak já jsem si to říkal, když jste podepsala těch několik vět. že k tomu inklinaci jistě máte, ale tohle bývá často argument těch lidí, že vlastně vy o tom nemůžete mít pojem, protože vám nikdo relativně v ničem nebránil. Ale ten celkový vjem zůstane pořád stejný. Já jsem třeba měla výhodu, že jsem mohla vyjet a nadechnout se, ale většina lidí tu možnost neměla. No neměla, no. A druhá věc je, kolik Zagorových bylo, že jo? No, ale jsem moc ráda, že jsem to udělala. Bylo to v novém studiu s novými lidmi, dva autoři, se kterými jsem nikdy nepracovala, to bylo úžasný, třeba ano, s panem Bangou, nebo se s Jurou Hradilem. Uh-huh. Napsali překrásné písničky a potom samozřejmě ti staří bardi, kteří mi píšou celý život a tak to byla, to je klasika. Co? To, jaký písničky mi napsali. No ne, ale říkáte, to je klasika. Myslel, že klasika byla, jak se postavili k těm novým, jako... Jak... Já nevím, jestli je slyšeli.
Jo, takhle. Já myslel, že jste to trošku jako zažila, jak oni konfrontovali ty svoje, ty, co pro vás píšou, což je elita tady textařská, že konfrontovali to s tím, co napsali hudební, ty mladí. Je hudební, i autorská. Tyhle mladíci taky, že jo? Ano. No, ale tak jestli to nějak ty starší komentovali. To zatím nevím. To nevíte, no oni vám to asi nebudou se tak intenzivně. A co mladíci, jak se vám s nima dělalo? No, já nepouštím do studia, když natáčím. Jako vy tam chcete být sama? Nechci tam autory. Jo, autor tam nesmí být, to není nechytrý. No, ve chvíli, kdy vám dají písničku, tak musí počítat s tím, že ji natočím po svém a... Ano. Jinak by mi asi nedávali, kdyby s tím nesouhlasil. To máte svatou pravdu. A kdyby tam bylo, ono by to znervozňovalo, on by mohl mít nějaký připomínky, že jo? Je to možné, ale... Já jdu naučená do studia a nechtěla bych si nechat do toho mluvit. Jo, jo. No a sleduje se pak, jaký má dopad ta reklama na prodej toho výrobku, že jo? Ano. No a jak to tam vypadá? Ona reklama nemá vždycky úplně přímý vztah na prodej výrobku. Ono, jako ta cesta, tady se jako by the way jako nic neprodává. Tady ano, šlo o nějaký televizní stanici, teda to byl jako program. A ta cesta od toho vidění reklamy do toho nákupu je v různých, jak tomu říkáme, kategoriích, se chová jinak. Když to je u nápojů, tak tam to možná může být velice krátká doba, něco jsem viděl, mám žízeň, jdu za roh a koupím si to z automatu. Když si kupujete dům, tak málo kdy, když uvidíte reklamu na hypotéku, tak jdete zítra do banky a koupíte si dům. No, i kdybyste možná, chtěl, někdy to nejde, takhle. No, i kdybyste chtěl, tak to někdy nejde, protože vás zarazí stav vašeho účtu, že jo, ale... To jsou takové menší překážky, ale tam rádi pomůžem, samozřejmě. Ale, dobře, pak jsou ale reklamy imidžový, že jo? Tak. A to mám pocit, že tady skoro není, nebo málo. No, protože ono... Jako ono jenom je to... ty značky, kdy dávají najevo, že jsou nobl, že jsou dobrý, že mají tradici. A jak je to tady? No, Ono je to složité pro toho zadavatele, který musí investovat nemalé prostředky, aby investoval tyto nemalé prostředky do něčeho, co není krátkodobě měřitelné. No. A střednědobě on už možná bude někde jinde, jako za ty dva roky, než se to jako usadí a projeví, tak on už možná změnil firmu, nebo už ho možná vyhodili, protože neměl jako ty krátkodobé výsledky. Čili nejdůležitější jsou krátkodobé výsledky. Ty krátkodobé výsledky jsou jako v normálních firmách, je to jako kvartál od kvartálu. A to je v Česku nebo celosvětově? To je spíš jako celosvětový trend. Jako. No dobře, jsou firmy, které žijou z toho, že mají pověst, tradici, že jo? I tu si vytvářeli dlouho zase. No a tak když si chci takovou image dělat, tak taky musím počítat s tím, že to bude dlouhodobě... Ano, ale velice často ty firmy, které si vytvářely dlouhodobou pověst, když se na ně podíváte, tak jsou jdou zpátky k nějakému zakladateli, majiteli, otec myšlenky. No. Ten byl ten první, který to nějak stavěl, kdežto když jste placený manažer a váš jako příjem ne zcela nedůležitý a potom ty různé beberky navrch jsou závislé od toho krátkodobého výsledku. No tak jako točíte na tom krátkodobém šroubku. No, ale vy a proto máte reklamu, kterou máte. Ale vy jste teda leta musel jaksi operovat na tomhle poli, že jste přemlouval toho zadavatele, že tohle je dobrý, ne? Ano, ale tenkrát to bylo ještě takové trošku otevřenější. Byli tady ale trošku odvážnější lidé, kteří sem byli speciálně buď to posláni, nebo se k tomu přifařili, kteří ten biznis rozjížděli. Ty organizace nebyly takové ty zajeté mašinky, to mělo víc takový ten... duch nějakého začátku, zkoušeli se nové věci, nevíme přesně úplně, jak to funguje, není to tak nastavené, nemáme oddělení, kde sedí 150 právníků, jo, a tak. Čili choval se trošku jinak, ty systémy byly úplně jiné, bylo to volnější, bylo to agilnější. Když jsme se bavili v první polovině 90. letech, tak jsme se pravidle bavili s generálním ředitelem. Mm-hmm. Dneska jako někdo, kdo dělá reklamu, se bavit s generálním ředitelem, to jako nepřipadá úvahu. No to přijdou ty jako... marketingový oddělení. No, pak ty hierarchie potom jako takový na té třetí, čtvrté, páté. A ty jsou vlastně zděšený, aby nepřišli o místo, tak se bojí jakýkoliv nehody. Ale oni nevědí, kde ta nehoda by mohla být. To ne, no, ale mohla být všude právě. Právě všude, no, jo. No. Takže tím se to trošku taky zabije. Tím se to zaobluje, jako jo, je to takové, jako sice ono to je všecko jako hezký, oblý, ale v principu to nikoho nezajímá.
A tady máme jednu reklamu, ta je česká, doufám, a ta je výborná. To je Jakub Kohák. To dělal Jakub Kohák, no, jasně, jo? No. To je Automoto Klub, nebo co? No. Tu doporučuji, a na to, že je česká, je vynitečná. To je taky od nás samozřejmě. To je od vás. No, to víte, že se dělala u vás v kterých letech? No, v té první polovině 90. let. No. To dneska by tam byly nějaký etický problém. Tohle to ještě šlo, protože to byl takový projekt, kde jsme šli za UAMK a řekli jsme, my vám něco natočíme a vy nám do toho nebudete mluvit. Jo, to bylo ještě tehdy tak. Mm. Nebo takhle to šlo? No, to byl, protože to byl takový, tomu se říká pro bono, takový jako pro všeobecné dobro. Ano. Projekt, který jsme udělali víceméně. Jsme za to nedostali peníze, za to jsme si mohli ale vzít tu svobodu něco hezkého udělat. A kolega Kohák, který to vylezl ze školy akorát, natočil velice hezký film, jako ty záběry jsou. No tak ale tohle zůstalo, pane Havelko. Když nechcete peníze, můžete si dělat, co chcete. Přesně tak. To se nezměnilo. Dneska bych si mohl natočit, co chtěl. No ale druhá věc je, oni sem pak přišli velký zahraniční firmy, že jo? Tak byste byl představitelem takový nakonec. A celý se to zprofesionalizovalo, ale kus toho driveu se nějak vytratil, nebo jsme se tak civilizovali globálně, nebo čím to je, že? No ale, a vy jste takový světoběžník, že jo, a žena z Kanady a tak dále, takže vy se možná ještě vypravíte někam, já vím, že rád jezdíte tadyhle do Tibetu nebo kam, že jo? Cestovatel. Tam mě to samozřejmě láká, tam se mi hrozně líbí. Tak máte nějaký takový koncept, že tady opustíte ty firmy všechny? Takže jako prásknu tady od světě. No, jako, nebo určitě, no, tak já už jsem jako ve vysoce produktivním věku teda. No to jsme, no, to je jedno, tady nebudeme probírat. No jasně, no, tak na veřejnosti, že? ale jestli máte jako, takový koncept, nebo ne? Ano, mám koncept, sedím jako v takové té houpačce, dívám se na ten, jak tam zapadá to sluníčko. No tak to můžete být usázavý, čo? Já vím, no ale jenže já tam mám takový trošku ten větší prostor. Nějaký, vy máte jako, rád větší? No, jako nějaké třeba moře, nebo oceán dokonce, nebo něco, nebo hory za zády. No tak byste náročný. Oceán, no, tak. Chcete před sebou oceán, za sebou hory, no, no, třeba, to by se mi líbilo. No. Jste zhejčkanej hodně, no, jako. Ne, to máme vyhlídnutý už. To máte vyhlídnutý spaní? Vancouver v Kanadě, no. No tak ona žena tím, že tam je dole voda a nahoře máte hnedka kopec. A ona vlastně tím, že paní je tady s vámi, no tak ona bude chtít možná nějakou reciprocitu, ne? Už celou dobu, no. Jo? Mm-hmm. No takže vy vlastně nechcete. Už 20 let, no. Vy jste se naučil, že se těšíte, ale vy musíte. Já. Mě nic jiného nezbyde.